4. května zažijete na Disney Channel den Star Wars, na který jen tak nezapomenete. Darth Vader, toho chlápka znám! Neboť celé ráno se budeme činit, abychom oslavili Star Wars. Čau, Luku! Hrdiny i padouchy. Teď tě rozsekám světelným mečem, o, to je jen baterka. Jsem strašidlo, kašlu na to. A jak lépe oslavit den Star Wars, než se speciálem Phineasa a Ferba Star Wars. Toto pondělí v 11.25 na Disney Channel.